Víte, že jsem si na Gimplu představoval, že život bude o dost lepší. Kdo se první slíkne, odstartuje boj proti krizi. Akce! Nejsem sráč! Ty vole, nejsem! Měli jen skromná přání. Ty vůbec něco, co vám nejde, pane kapitáne? Neumím to s holkama. Srpnových létavů. Chceš si přijít přitulit dneska ke mně do pelíšku? To teda nechci. Snad skromně milování. Ty se tady se kem vyspala? Co kdyby jo? Vadilo by ti to? Je netrápilo nic. Kluk nebo holka? Měli jen skromná přání. Potřebujete s něčím pomoct, pane kapitáne? Za všechno může čas. Tady je dámské udělení. Proč se ptáš? Jsem na poradě. Co se skrývá v nás? Já tady odmítám vyrábět humor z nechutnosti. Já asi potřebuji blech. To dám nějaký ten porek. Je delší. Moc je tady jenom skvělý. Ty jsi hodnej kluk, ale tváříš se jako vrah. Pak se nediv, že žiješ se mnou. Já myslím, že bude lepší, když se odstěhuju. Prosím tě. A proč? Děsně mě sereš. Na mě se ti nelíbilo na kolenou. Sávej.